Koncem měsíce dubna vyšel na webových stránkách Pirátů Chomutov článek a rozhovor, ve kterém jste mohli zaznamenat změnu majitele a statutárního ředitele. Tím se stal právě pan Milan Soukup, kterého vítám zde ve studiu. Dobrý den, pane Soukupe. Dobrý den. Zkuste tedy prosím divákům objasnit aktuální situaci chomutovského hokeje a jaké kroky jste během své působnosti podnikl. Já vůbec nechápu, jakou roli jsem hrál v tomto příběhu. Jako celé to chápu jako velký podvod na moji osobu, ale i podvod na ty partnery, kteří do toho se mnou šli. Protože ta situace, která mě byla nastíněna na začátku, tak byla úplně jiná, než jsem pak zjistil následně. Jsem si udělal vlastně během toho měsíce, jsem byl schopen si udělat ekonomický audit ve společnosti a ty zjištěná čísla, které vyplynuly na povrch, jako byly gigantická. Dneska já vím, že ten dluh je tam veliký, než jaký mi byl prezentován na začátku, a musím říct, že je to špatný a nechápu vůbec, jako proč mi bylo řečeno něco jiného. Možná to bylo proto, že jsem měl hrát úplně jinou úlohu než jako majitel akciové společnosti a měly být převedeny dluhy na mě. Nevím, nedokážu říci. Měl jsem možnost vlastně se sejít i vlastně s ekonomickou auditorkou, která dělala ekonomický audit společnosti. A ta už prezentuje vlastně majitelům 3 roky, že firma je předlužená a že by se s ním mělo něco dělat. Když jsme u toho, pane Soukupe, jakou jste od majitelů dostal informaci ohledně ekonomické situace akciové společnosti a celkové výši jejich dluhu? Věděl jsem, s čím do toho jdu. Věděl jsem výši dluhu, věděl jsem, že tuhle tu výši jsme schopni sanovat během roku a půl. To jsem i řekl v tom úvodním rozhovoru, že si s tím dokážeme poradit, ale poté, co jsem zjistil jinou situaci a jinou výši dluhu, tak jako dneska tvrdím, že si s tím nikdo neporadí, že ta situace je vážná. A vlastně po dobu 3 let, kdy se to neřešilo a kdy vlastně nikdo krizově tu firmu neřídil a nevykonával ty kroky, které měl vykonat, tak vím, že nás ty dluhy doběhly. Že prostě dneska už se to nedá nějakým způsobem sanovat a je situace vážná a kritická. V tuto chvíli by určitě diváky zajímalo, zda-li Piráty řídíte, či nikoli tedy. Já musím říct, že se to vyvinulo asi hrozně rychle a v rámci toho, že jsem majitelům, pánům Weberkům, prezentoval tyhle ty čísla, seděli jsme, měli jsme poradu, a řekl jsem jim, jaká je situace a sdělil jsem jim, že v současném stavu do toho nepůjdu a že ty akcie na sebe nepřevezmu. Že nejsem blázen, abych se zavázal k takhle vysokému dluhu převzít na sebe a na svoji rodinu. To neudělám prostě. Pak se vyvinula ta situace následovně, že mi byla odvolána generální plnomoc a to včera mi přišlo e-mailem a vím dneska, že v Piráty neřídím a nemám s ním ani společného. Jak vidíte budoucnost chomutovského hokeje nyní? Určitě se nevzdávám. Chci dál pokračovat. Cítím obrovskou podporu jak trenérů, se kterými mluvím, a fanoušků. Dneska jsem mluvil i se šéfem fanklubu. Cítím podporu i od partnerů, který do toho se mnou šli. A vím, že společně, když dáme společnou řeč a budeme táhnout za jeden provaz, takže ta záchrana chomutovského hokeje je možná. A vím, že ho chceme zachránit, že chceme zachránit chomutovskou mládež, jako aby se nerozpadla, aby to dál fungovalo. A myslím si, že tady hokej byl 70 let jako a může být dalších 70 let. Samozřejmě jsem se seznámil plně se situací, jaká je a jaké jsou možnosti dalšího vývoje. Pokud řeknu, že akciová společnost nemá budoucnost, tak tvrdím zase, že oproti tomu zapsaný spolek budoucnost má. Ale na spolku máme veškerou mládež, máme tam akademii, máme tam juniory, a tvrdím,
A vím to dneska na 100%, že se to, ta soutěž dá hrát na zapsaný spolek. Dá se tam hrát extraliga dorostu, extraliga juniorů, a akorát, co asi nebudeme moc hrát, budeme muset začít se sklapama od piky. Začneme krajským přeborem, ale pokud ho vyhrajeme, a myslím si, že na to máme, aby jsme ho vyhráli, tak dohody jsou jasné, máme dohodu s Kadaní, která by nám přenechala svoji soutěž po roce, a my bychom okamžitě postoupili do šance ligy. Takže myslím si, že tam ta budoucnost je růžová. Určitě jako jsem domluvený s partnerama, že chtějí zachránit chomutovský hokej, chtějí zachránit mládež, a tímhletím směrem asi půjdeme a chceme jít. Jako musíme držet ale s partnery za jeden pro vás a nesmí nás nikdo rozdělit tady v tom duchu, jako ve kterém se to dneska děje. Já vám děkuji za rozhovor. Já děkuji za pozvání. A my budeme fanoušky chomutovského hokeje informovat o dané situaci i nadále.